pátek a v sobotu 25. a 26. dubna se na základní a mateřské škole v Petrovicích u Karviné bude konat řemeslný jarmark. Návštěvníci si zde budou moci vyzkoušet nejrůznější ruční práce. Čtvrtý ročník řemeslného jarmarku nabízal návštěvníkům jako vždy zajímavé techniky ruční výroby, které si děti a jejich rodiče mohli vyzkoušet na 6 stanovištích. Novinkou letošního ročníku byly smršťovací obrázky, které se těšily zájmu jak dětí, tak dospělých. Jak si vyrábí smršťovací obrázky? Vyberete si obrázek, který se vám líbí, a pak si ho obkreslíte na tuto folii a z té hrubé strany si to vybarvíte a z přední strany si to obkreslíte, ten obrázek. A pak se to dá do takové pece a trvá to tak 30 sekund a smršťuje se to postupně. Naopak mezi tradiční řemesla, která se objevují na této akci, pravidelně patří pletení košíku z pedigu a výroba dekorací a nádob z keramiky. Školní družina se na dny řemeslného jarmarku změnila v hrnčířskou dílnu, ve které byly pro návštěvníky připraveny dva hrnčířské kruhy. Keramika patří k Petrovické základní škole již řadu let a také zde probíhá každé pololetí keramický kurz. Díky vybavení, které je nezbytnou součástí kurzu, si návštěvníci jarmarku mohli své výrobky nechat vypálit ve speciální peci. Loňskou výrobu šperku z modelovacích motiv Fimo letos nahradilo plstění, díky kterého si dívky a chlapci mohli vytvořit náušnice anebo korále dle vlastní fantazie. Jakým způsobem si zde mohou návštěvníci vyrobit náušnice? Pomocí plstění, taková technika, kdy používáme rouno, vlastně vytvoříme si takový chomáček, kdy hrubší jehlo vlastně do toho začínáme píchat, tak jakoby, až se vytvoří taková jako pevnější kulička, a pak vyměníme vlastně tu jehlu za tu menší a vytvoříme tvar. Musíme dávat pozor na ruce. A po případě to pak ještě dokončíme mydlovou vodou, aby to bylo takové pevnější a hladší. Ruční práce přilákaly mnoho zájemců s chutí něco vytvořit. Svou fantazii mohli uplatnit také při výrobě papírových přání či dekoračních obálek, ale také při výrobě speciálních ručně malovaných triček. Co si mohou návštěvníci v této třídě vyrobit? Tady si malují na trika, buď si je teda zakoupí, nebo si donesou, a permanentními barvami si malují své vlastní motivy, které si vyberou. Ty se pak zažehlí a tričko se normálně používá. Co jsi dnes všechno vyzkoušel na řemeslném jarmarku? Tak plstění, no a na trička, to barvení. A co tě nejvíc bavilo? Plstění. Smršťovací obrázky a plstění těch náušnic. A co tě nejvíc bavilo? Asi ty smršťovací obrázky, oba dvoje. Co jste si již vyzkoušel na řemeslném jarmarku? Já zkouším akorát tady toto první a ještě chceme na kolo, že, vyzkoušet jako něco, nějakou keramiku udělat. Vyrábění košíku z pedigu a tohleto prostě teď zkouším. A co tě zatím nejvíc baví? Nevím, tak oba dva stejně. Co jsi už všechno vyzkoušela na řemeslném jarmarku? Já jsem tu teďka jenom chvilku a dělám tady tu kočku. A baví tě to zatím? Jo. Udělala jsem si náušnice, potom jsem si udělala tričko, náušnice z těch obrázků a to je asi všecko. A co tě nejvíc bavilo? Ty smršťovací obrázky. Dneska jsem si vyzkoušel, zrovna teďka na tričko jsem si maloval, takový medvídek, a předtím jsem byl na pedigu. A to je takové proutí, se kterou se pletou koše. A co ti zatím nejvíc bavilo? Ty koše, to pletení těch košů. Vyzkoušeli jsme si malování obtriček, dcerka, potom jsme si těch folí smršťovaní. To, no a teď poslední tady na keramice. Letošní jarmark opět nabídl zajímavé techniky výroby, čímž návštěvníci mohli kreativně strávit volný čas. V rámci jarmarku se konala také prodejní výstava řemeslných výrobků, které vyráběli žáci základní a mateřské školy. Z Petrovic u Karviné pro Českou regionální televizi Lucie Pustková.